Dámy a pánové, naším dalším hostem je Zdeněk Pouraj. Dobrý večer. Slyšel jste to? Dobrý večer. Z ničeho a s radostí. To zkoušíme taky. To je furt suroviny kvalitní a z ničeho. To je kůž. A s radostí. Prosím vás. Já jsem vám malý dáreček. Je tam papu? Tam je tričko. Já když vás vidím, tak dostanu hladné. Tak děkuju moc krát, děkuju. Ale já jsem všude čet, že Pouraj už má té televize plný zuby a že už na to kašle a teď tohle. Ano. Tak jak to je? Já viděl ty titulky, Pouraj už toho má dost. A ještě jsem si říkal, já ho chápu, dělá to dlouho, chce si od toho odpočnout. A najednou bum a čtu Pouraj znovu. Ano. Tohle se nedalo odmítnout. Nedalo? Ne. Dobrý nápad. Prýma, no. Jako bylo to fakt skvělý, musím říct. Takže jako ty boxeři starý si říkají, mám ještě na ten jeden zápas. Tenhle zápas si tak dám ten ještě. Tenhle, a pak uvidíme. A tak ono je to dost jiný, jak jsem koukal, než to, co bylo, že jo? Je to svižnější, vodost. Je to svižnější. Ono se to jmenuje Super Chef. No. A stojí to na tom, že vy jste tam 24 hodin. Ano, za 24 hodin se snažíme nalejt lidem do hlavy to, co jsme dřív jako zkoušeli 5 dní. Tak my tady z toho máme nějaký fotky. To znamená, vy tam přijdete, ale ta druhá finta je, že vy tam nepřijdete takhle, jako, že jo? Ne. Tady to je. Jo, to je naše kuchyň pojízdná. To je to peklo vlastně, kde se ty kuchaři pokusejí naučit pochopit, to co se jim snažíme říct. Co se snažíte říct. No, ale tak vy si přijedete s tím, takhle, vy se s nima domluvíte nějak? Ne. A vy tam přijdete v převlečení, že? Třeba takhle, no. Takhle. Oni vlastně nevědí, že mají Pouraje v kožichu. No, oni si myslí, že se tam bude natáčet nějaký ušlechtilý téma. Takhle, už je to natočený. Ano. Proto oni, to můžeme prozradit, že? Tak a sednou si na ten lep, když tu přicházím já a... Tohle bych nepustil vůbec do lokálu toho. Takový helmut normální. Tomuhle říkáme paní Naďa. Paní Naďa. No a vy tam takhle v tomhletom přestření jako šmírujete? Já se taky divím, že mi tam pustili vůbec. Jako... Ne, ale jako toto tam šmírujete, nebo jim také radíte? To jim tak nemůžete radit. Ten nemá žádnou autoritu, taková ale Naďa, že jo? To byste se divil, jako paní Naďa, ta přijela z Ameriky, to je babička, je tam s rodinou. Takže jako my to jako... No, ona přijde jako host, jo? Ano. Tak to jo. To jo. My je necháme uvařit ty speciality jejich. Jo. A pak teprve to odstartujeme celý. Já se odmaskuju rychle a začíná těch 24 hodin do pekla zpátky. Aha. Prosím vás, ale tak to je... Ono je to teda ohromně zábavný, ale je to trošku namahavý, ne? Ani ne, ne. Tak jako... No ne, tak že to je spojený i s tím vařením, i s tím převlíkáním. My tentokrát to děláme jako v takové větší skupině lidí, se to dělalo, štáb, dva kuchaři tam vařejí a tohle jako je tam spousta lidí, kteří nám pomůžou tu věc udělat. Jo? Aha, takový tak jako vzaný opravdu jako velkoryse, bych řekl. Jo, že to bylo produkčně zajištěno. Jo, určitě. No ale tak na druhou stranu myslím si, že gastronomie se zlepšila výrazně v Česku. Strašně. Že jo? No, obrovsky. Asi i konkurence, ne? No to rozhodně, no. Tak tady jako jsme speciálně Praha. V Praze, že jo? Je, každá díra do baráku je hospoda nějaká. Ne, no. Ale ono, řekl bych, že se to zlepšilo celou republiku, ale v Praze, že to je na krev, bych řekl. V Praze je to fakt tvrdý, jako jo. Ta konkurence je teda strašidelná. Strašidelná a teď všichni vymýšlejí, kromě těch kuchyní, ještě nějaký varianty různý, obchodní, jiný, že jo? Jo. No a tak, ale... Se rozváží se jídlo a všechny... No co tomu říkáte, tomu rozvážení? Já to teda upřímně řečeno nenávím. Já to miluju. Asi jsme u vás ještě nebyli. Ne, co to je za estetiku, jako tam budete takovou bílou krabici a... Tady,
Když jsem u vás byl posledně, tak jste ukazoval, jak to jíte. No. Takže u vás mi to divný není teda. No. Jste říkal, kde to do té ledničky a teď no. To tam házíte, ale... No ne, teď to dělám tohle v ledničce. Takže asi přijdete vy uvařit. Velmi no, rada. Proto velmi jsem se rada. Domlouval. Ale jako já, mně se strašně nelíbí, když to jídlo je jenom v té krabici a ale je to jenom to palivo. Ne, ale tak já miluju, když je talíř, když to má kulturu a je to všechno ještě v hezkém prostě. To je krásný, no ale... tam toho není. Jako na talíři. No. No to mě nevadí, to když má... jsem v restauraci, bo já vím, že tam je jako možný si přivobjednat další a tak. Ale když sem doma přijde hladomor, hele, tak co mám dělat? Si mám vyfotit talíř nebo co? Zvednete telefon a už to jede. No pi, tohle. No, a 10 minut, to je dlouho, no ale dobře. A pak rovnou z plastů. Je to marný. Já vlastně všude žeru jak v letadle. Já v letadle mám jako Nobel prostírání. Jo, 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 tam to máte fajnový. A malý porce teda, tam jsou Nobel porce. Ale ještě jsou menší ty nádoby, takže to vypadá. Jo, jo, tam je. Ale ne, tak je, když mám hlad, tak je zlé, no. Já tomu rozumím. No, ale tak, hlad je strašná věc. Ale můžu si objednat od vás, že jo? Můžete. No, no je nějaký způsob, jak já si to můžu otestovat, jako takovýhle nadšenej like, jako fanda na jídlo, ale like. To já nevím, to asi ne. No ne, jako tu restauraci, myslím, když tam přijdu. No. Tak na čem poznám třeba, jako chápu, když mě to nechutná, nebo je to nějaký. No. To, ale jinak, jako na čem já poznám, tak abych působil jako profik, jaká ta restaurace asi bude. Základ je, že by tam měli být nějaký lidi. No, no to je jasný. Ideálně, jo. Vevnitř. Vevnitř. Když tam bude stát sanitka venku, tak to není úplně dobrý. Pohřebák ještě horší. Moment, my jenom tady něco uklidíme, hned vás obsloužíme. Je tady pána. Pán dojet a my hned se vám budeme věnovat. Nechce tu rybu, pánovi, moc chutnala tady. A... Můžete dojíst tu rybu potom, pánovi. No. Já myslím, že v zásadě platí podobný principy, jako když přijete na návštěvu k někomu domů. Jo, ty ryby, prosím vás, jak je to s těma rybama? Je to lepší se tomu vyhnout v pondělí a v úterý, no. Jo. Protože jsou jako dny, kdy je lepší tam rybu přeskočit, protože naposled se loví v pátek, že jo, většinou. Rybáři o víkendu nelovějí, tak ta ryba jako už může být trošku archivní, že jo, takže vyhejbat se takovým těm věcem jako dušená rybí směs a takový ty věci, tam to funguje stejně jako fondy v bankách, tam se naháže jaký všechno. A tak, no, být opatrnej. A nedávno mě řekl kuchař sám, že doporučuje, nevím, tuňáka a říkal mi, že ho má každou středu od někud, já nevím, ze Srí Lanky. To je možný. Ale pak mě řekl, že jich objednává čím dál míň, protože ubejvají. A oba jsme jako tak drželi chvíli minutu ticha za tuňák. A mě pak bylo blbý si to objednat tu rybu, když mě vysvětlil, že mám jí posledního tuňáka, ale... Asi není úplně dobrý sdělení v obchodní, není, no. Si myslím, že jo. A máte vy na to, vy nějak to školíte třeba, ten svůj personál? A ty tuňáky? Ne, na ten obchodní kontakt s tím zákazníkem. No samozřejmě. Jo. Samozřejmě, no to je, bez toho to nejde. Jako to je mimochodem jedna z věcí, která se zlepšila hodně, jako jo. Ten servis si myslím, to si myslím taky, no. Že je o dost lepší. Je, jako. Je. Nemocnice i restaurace. Pamatujeme oba asi časy, když Číšník byl král, že jo? No Pehýrka a tohle, to je dneska. Zaprvé si dal na čas, než přišel. Tak. Aby si ho člověk vážil, že se dostaví. Jo, jo. Pak zadní přišel, kapse útěrka. No a mlčel. Jasně. Jako, že mě tam nechá vůbec. Jo. Když jsem promluvil, tak bylo vidět, že zvažuje, jestli to jako slyšel. Jo, jo, jo. To je pryč. Jo, to je pryč. Ne, to funguje, bych řekl, opravdu nepoměrně. To se polepšilo celý strašně moc. Aby... I když musím říct, že jsem byl s mojí ženou, jsme byli v Monte Carlu a rozhodli jsme si, že půjdeme na oběd do takový jako vyhlášený restaurace. Ano. Byli jsme v cestovním, tam stála taková holka u toho vchodu do té restaurace a my jsme říkali, že bychom rádi na oběd a ona si mě takhle prohlídla
podívala se na ty boty, jsme byli v takovým jako cestovním. Ano. A říká, já se musím jít zeptat šéfa směny, jestli vás tam můžu pustit. Tak a pak proclila mě, mohl jsem dovnitř, bylo to skvělý. No, tak já nevím, v čem cestujete teda, co jste měl na sobě? Tak na lehko jsem byl, no, jako vždycky, když jdu do Monte Carla. Byl jsem jednou samozřejmě, ale... Dobře, a vy jste chtěli v plavkách na oběd? Ne, já měl moje dlouhý, bylo léto nebo jaro, já nevím, já jsem měl dlouhý kaloty, takový letní, takovou lehkou košili, takový nějaký tenisky jsem měl na nohou, tak... Já tam jednou přijížděl... Já tam jednou přijížděl se starým zrezavělým žigulím ke kasínu a ten správce chtěl mě ho zaparkovat, jako. Jo. A vyběh, udělal 2-3 kroky, já jsem si říkal, to jsem zvědavý, jestli zvládneš to zkrácený řazení tady. A on, když to uviděl zblízka, tak zase odcouval. A já jsem si parkoval sám, ale byl jsem jediný jsem měl auto kolem, kterýho byl hlouček. No. Vedle stály Rolls Royce a Mercedesy toho snínu, ale u mě do toho koukali dovnitř, jak jako žijem. Ne, ale vy třeba musíte brát mladý lidi, ne? Kuchaře. Jasně. Na odkud tě berete? No, tak jak přijdou, no, jako, oni teda většinou moc nepřijdou, ale... No, teď je krize, že nejsou lidi. No, jako já myslím, že se všichni stěžují na to, že nejsou lidi, ale to není to podstatný. Já si myslím, že je to fakt tak strašně dobrý teďka, no. Jak to jako nebylo za celý můj život, takže... To za můj taky ne. Já si myslím, že česká gastronomie rozhodně není místo, na který bychom si museli úplně stěžovat. Je to, v tuhle chvíli je to fakt dobrý. Jak to vůbec vypadá teď se smaženým sejrem? Smažený sejr, si myslím, to že jako... To byl hrdina minulosti. Vytlačil svíčkovou jako český národní jídlo, to je jistá věc. Opravdu. Smažený sejr s tatarskou omáčkou, to je... No. To tady bude navždy. No tak to je king, že jo? To je prostě... To je trumfový eso, ne, jako no, to je tím se smečuje. Teď jako bych si ho dal hned tady, nevím. Krabici, klidně. A může ještě tak šustí, když ho člověk tam honí. A já jsem se naučil výborně jíst tím umělohmotným příborem. No, protože nemusím nic mít, já to pak vyhodím. Tam je mytí u kovu. Takže vy to vytřídíte rovnou? No já dojím a celý to vyhodím. Dobrý. No ale když víte kovovým, tak buď to dáte do dřezu, pak jsou řeči, proč to nedáváte do myčky, čili krátké rozvodové řízení dáte to. Ona se tím někdy dá proříznout i ta krabice totiž. Navíc. Tím kovovým. No asi. To vy, to jsem zjistil všechno. Ale já to si s tím dneska hraju jako kočka z myší. Já umím i ty mini vomáčky si odvírat. A jedu. To je koncert rukou. A je pohladu. Vítězství. No. A já jsem dokonce volal do jedné hospody, ani jsem nevěděl, co to je za jídlo, jenom jsem znal jeho číslo. Se dělá často. Ani tu hospodu jsem neznal, já věděl. Normálně jste to risknul takhle. No ne, já věděl, že to je tahle ta, tak to bylo v začátcí, no. Tahle ta vlevo nahoře a číslo 53 jídlo. Okay. Bylo takový italský jídlo. Jo. No, ale jakmile to tam zpřeházeli, jak jsem s nima skončil. No. Ale ono to taky přibývá, tyhle ty služby, jakože oni zkracují ty doby. Jo, je to tak, no. Lidi jako myslí si, že šetří čas, tak si objednají prostě tyhle ty věci, no. No ne, ale tak ono to tak je, on ten hlad přijde nečekaně, znáte to? Hele. To neznám. To jsem se chtěl zeptat, jak vy to máte s hladem? Co to jako je? Ne, já neznám. Ráno třeba. 30 let se neměl hlad minimálně. No ale u vás je to tím, že jste v restauraci, doma, si ano. Taky... No, no tak vy vůbec vlastně nevíte, jak žijeme my normální lidi. Já přijdu domů, odevřu lednici, pak vypadá, že se prodává. Ano. A je vydrbaná na prodej. No a pak se podívám do šupla, tam jsou vzpomínky na minulost, jo. Bombony 7 let starý a to je to. Nad tím šuple, no tam jsou léky, to taky ne. No a vedle jsou samý ubrousky, tašky a takový. No a začíná panichída. Aha. Co teď? Co teď? A já jsem pak ochotný se zarvat třeba, já nevím, banánkama v čokoládě, mě to je jedno. Vy jako jak máte hlad, tak prostě ztrácíte úplně kontrolu.
No, teď já bych zemřel hlady. No, a chleba tam je ale zmrzlej, že jo? Jo. Čili ten bude dobrý zítra, no to nemá cenu ho teď vyndávat. Druhý den si říkám, proč jsi to kreténe včera nevyndal? Pak do něj řežu nožem, že já mu ukážu. No, no. Pak jsou tyhle ty rozmrazovačky, no to jsou hrozné. To trvá hodiny, pak je takovej divnej ten chleba. Vevnitř něco žije, takže ho vyhodně. Takže to nejde. No ne, ale tak, ono, rozumíte, to bych furt si musel něco domů nosit. Albo si uvarit. No uvařit, hele, já si v létě vařím jedno jídlo, celý léto jenom jedno. Každý den? Každý den. Pořád to samé. Co to je? Chcete to recept? No rád. Je to. Je to panenka. Ano. To si dělám na grilu. Ano. Já mám grill, co pípá podle toho, jestli je to medium, rare, well done. Já vím, že třetí pípnutí je medium, to pro něj jdu. Já u toho nehodlám bejt, jako. Já nežiju pro to, abych stál u masa. Tak. To za vás žiju jiný. Panenka, to... polníček a trošku rukoli, olivový olej, ano. Rajčátka, ty malý, abych to nemusel krájet, ano. Tak tam nasypu. Byste se nezdržoval tím. Žitnej chleba, ten dávám současně do toho topinkovače, aby byl teplej, až bude odpípaná okay. Ta panenka. Jo. A tohle s ním. A vždycky, když to s ním, tak si říkám, to bylo naposled. A není. Když to třeba jim po 30. Mám na to dobrý recept. Ráno si říkám, dneska už si tohle nebudu dělat, už jsem to měl. Mám teda lednici plnou panenky. Jo. A říkám si, dneska nebudu, už tu panenku nemůžu ani vidět. Ale vím, že když hodinu počkám, tak si řeknu, a já si udělám tu dobrotu. A ještě vidíte, já tu mám panenku, no, pojď, a už jedu, a jsem tam zpátky. No, a pak si dělám někdy ráno vajíčka v tom vajíčkovaru. No, tak vidíte. No. Tak je to dobrý zatím. No. Panenku umíte. No, ale tak počkejte, kdy tohle začne? Už brzo teďko, že jo? Tohle začne 7. února ve 2015. Bude to prča, podle mě. Jo? Jo. Tak se budeme těšit. Zdeněk Poraj!